Ty máš ale pěkný péra, ptáku ohniváku. Ty máš ale pěkný péra. Ptáku ohniváku. Na klobouku. Jdeš na klobouku. Já víc, jak jsem ženy količe mám rád. Oni se mají rádi, jak jdou vlád. Já bych chtěla jenom říct, že tady se válí tyčinka, jo? Jasně jsme si řekli, že jí to dojídáme. To bylo naposled. Ty jsi horší než dítě, Haukvici. Jsi tady jasně řekla, že mi domy rozváže šaty. Domy, jo, já jsem tě zapomněla říct asi před půl hodinou, já jsem tě viděla. Cože? Tak jste neviděli děti. Dojedem, jo? Takže pták ohnivák je tady. Takže pozor. Takže děti, zpět od jídla. Eliško, zpět od jídla, smazejte. Tak. A děti, bejte, pozor a bejte fandit, protože pták ohnivák potřebuje strašně pozbuzovat, takže bejte řvát. Do toho, ty ptáku ohniváku! Tak zkusíme si to, jo? Tři, dva, jedna, teď. Do toho, ty ptáku ohniváku! Takže, a nemáte si, tři, dva, jedna, teď. Do toho, ty ptáku ohniváku! Pozor, a on vůbec neplácá, plácně, plácní, holky se nebijou, ptáku a pták, pozor, ale pták je nádherný, jak by hlady měl lítat, podívejte se, víš, jak se ho bojej, ježiš, to je pták, ohňa. A ty růžový količky, ty mu nikdo nestrhne, pozor, aj, zastavil se, ptáku, ohňiváku, musíš být trošku, no rychle lítej, děti, do toho, ty ptáku, ohňiváku, do toho, ty ptáku, ohňiváku, Ohniváku náš! A jedno! Jo, pozor! Aj, už se... Pozor, a... Ale pozor, ještě nemá, ještě plácej! Plácej, ptáku ohniváku! Do toho, ty ptáku ohniváku! Ještě žije, ještě má jedno péro! Už se má! A už je konec! Prosím vás, ty naspírané kolíčky jsou prý, můžete nechat do domácnosti. Takže...